Musím vždycky otřídit i pusinu. Tu užičku. Vy tak papáte spolu. Ale vždycky zkus otřít tu pusinu, ať to neteče. A vždycky jenom na špičku lžičky. Ty tak papáš s Pepíkem. Dobrý je lipánek. Jak prybináček, že? A už to bude mít zbaštěné. Co? Víš, že no, i to tak poteče, potom bude špinavá grinda, jak si odjela. No, vy jste to už skoro všechno spapali? No, už je si papat mamu. Zažmurá na celá. Nestíháme dávat. Takhle to do... Že jo? Kde to je? Tam píre. Ale teďka jsme dali... ...čkou p***ku, no to bylo... Dva dny bolení. A kady, jo, že? Jo, majo. Musíme dávat bacha na ty prďoplachy. Majo, ale to by jako nestačí 80 gramů. Řekni, že jde. Jsem ti schválně koupila malého. Lipánka. Tak jako velkého. Dívej se, máme poslední lžičku. Dělat. Ona to je poslední lžička. Pomoc. Ona se strašně podobá táčkovi, že? Co to ten pupa tam dělá, že? Co už nemáme? Já už to stopnu. Nemáme. Tu kytku? Počkej, ještě jestli co bude dělat, jo? Schválně. Jestli to pochopí. A nebo bude mňoukat, že chce ještě něco papat. Dneska se mi na nožičky. A jedno nožičko je dobrá. A ještě krom za 8 týdnů. Spapané, hotovo. Až? Jo, ještě, už to stopnu, jo? Ještě ne, já chci prostě, aby to Andy věděla, to točíme pro Andy přece, ne, taky musíme podat taky, že jo? Pepa to neví, ona se stydí. To neví, Pepa. Celý prybínač spapala, kotička, taková to byla dobrotka. Jo, už není. Tam strašně svítí slunko s tama. Tak víš, tady od křesla. Pepa si neumí poradit asi, že no? Trošku ne. Ale mě se tady jsme moc blízko. Jo, jsme moc blízko. Jak říkáš tata? Tata. Tata dneska přijede. Ano, přijede tata dneska. Až pozdě večer. A já budu čekat, že? V 9 hodin přijede. Se určitě těším, že? Jsem zvědavý, jestli tě totiž dovezme nějaký dárek, víš? A proč dovezem dárky? Není Ježíšek. Není to ta Ježíšek. Ten bez teďka. Že? Ne. Ale jako když jede na takovou daleku cestu, tak nám něco může koupit, ne? Bože, ale nemusí. Ty chceš, že tě měl spapat. Ty měl tě spapat. Pomoc! Pomoc! Ona tě si spapat! Pomoc. Co to je zajímavé na tom foťáku? Nemáme, už dáme jenom čajíček. Už dáme jenom čajík, už to stopni. Počkej, tím na vrchu? Tím dole.